Dodatkovou jízdu o třetí místo zvládl na úkor Martina Málka lépe Polák Burza. Přesto se oba mohli těšit z úspěšně zvládnuté kvalifikace a postupu do Grand Prix. Super, fakt jsem to nečekal, jako byl to můj sen se zase dostat do seriálu, jak v roce 2019, nebo to se mi povedlo, jako by se dostat v roce 2019. Moc jsem to tady nepředpokládal, chtěl bych moc poděkovat mechanikům za podporu doma, Gabči a panu Grossvechterovi. První dvě jízdy, naprosto suverénní start a po vnějšku.